náročný, abych pravdu řekl, jelikož jsem měl nějaké zdravotní problémy před 14 dnama, takže ještě úplně nemám tu kondici, abych si myslím odehrál celý zápas, bylo to hodně náročný. Zažil jsem vlastně tady první derby, že jsem si to nějak ošahal, tu atmosféru klubou dolů a bohužel, že jsme prohráli. No. Tak určitě celý týden vlastně se to furt zmiňovalo v kabině, že vlastně se Slováckem nechceme prohrát, je to derby, vlastně je to, když to řeknu, zápas jako kdyby se Spartou ze Slaví, takže jsme to vnímali celý týden. No. Chyběl tomu gól, no. No, tak myslím si, že Slovácko bylo silnější na míči oproti nám. My jsme převážně, bych řekl, bránili, ale měli jsme tam nějaký náznaky, šancí, nebo vlastně dvakrát jsme šli sami na bránu, jestli se nemýlím, a bohužel jsme neproměnili. No, no ani ne, nezvyklé, už jsem to dřív hrával vlastně ve Zbrojovce a pak jsem vlastně přešel na stopera a teď trenér Vrba asi počítal se mnou šestku.